Já myslím, že je nebezpečná z několika důvodů a dokonce bych řekl a zopakoval svoji tézi z řady vystoupení v Evropském parlamentu, že je nebezpečnější než ta propaganda, kterou jsme slýchávali z Kremlu v dobách studené války. Jednak proto, že se dnes nezastaví na té tehdejší železné oponě, ale je efektivní v celé Evropské unii, v celé Evropě. Za druhé, že je mobilizační. Mobilizuje akci. Vy jste řekl informační válka, já jsem to sám několikrát zdůraznil během diskuze, že to je opravdu ten stav, ve kterém se nacházíme. Bez mobilizace nejenom politiků, ale bez mobilizace občanské společnosti si nedokážu představit efektivní obranu těchto principů.